Čau lidi, dnes já jsem Muffin 1, 2, 3 a dneska jsme tady v Olomouci, kde půjdeme na rozsvícení stromečků. A tento tunel je fakt nádherný, prostě kámo, šantovka nádherná, skvělý. Půjdeme, za chvilku nám jede tramvaj a my půjdeme na rozsvícení stromečků. Jo. Tady v Olomouci, jo, už je večer, můžete vidět, jo. Je večer, za chvilku nám jede tramvaj a ten tunel je fakt krásný. Jo, možná na konci vám tam dám nějakou fotku, jo? Na konci, ale až. Ale nevím, jestli to tam editor dá, ale je to fakt krásný tady v Olomouci. Kámo, to je hustý. A kdybyste ten tunel, co je tam, viděli v realitě, tak by to i tak, to je fakt hustý. Jo. Koukejte, jo? Za chvilku nám to jede, nevím, jestli to jde na kameře vidět, ale za chvilku nám to jede lidi. Jdeme na náměstí Hrdinů. A je to fakt krásný, ta šantovka. A i ten tunel je fakt krásný prostě. Ja. Hezký to tady mají. Lepší než u nás. A tak my se za chvilku uvidíme.
Když se